Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Raft. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Teoreticky ma napadlo, že máme sekeru. No. Probujeme sa dreva. Máme. Barik to si poberem po zemi. Dobre, už mám. Jednu boltu. A konečně správná vlajka. Čo, tam je? Pirátska. Jaj? No. Vytvoríme si boltík jeden. A skrap to probujem, tuším. Zas? No. Ano. Jako jistě, že mají hlad sviňáci. Výhoda, že dáš jednu a vypěstuješ dvě. Ahoj, koule, vítej. Kde jsou ty oné mango seedy, alebo ale. Oné? On seed, daj sem. Trebujem vodu. Ostrov. Jo, pocím. Spravím ještě jednu takovou. Jedeš. A spravím ale tři. Berkův nenechavý háček. A tady se půjdem podívat, ne? Ale tam zase bude ten pták. Letavý. Tuto nie. Tuto nie. To je malý ostrov. Dva šoprovky vytvorím. A tu je. Tak iba jeden. Na chvíli a valíš na návštěvu koule. Dobro. Takže fičíš někam na oběd, jo? Už? Stáhl z kotvu? Mhm, však. Tak to, abychom pro ty bedny doplavali teda. Však to potom si on... Počkej, uděláme CST, já doufám, že neřachnu do vody. Jo. Ani piču. Berko už to zkusil. Dobře, hele, jdu vyházet bordel, značka peří sem. Nér tepla sem. No. Asi bych si měl postavit další háček. Kde máš ty bolty? Už jsem jich minul. Sadím tu stromy. Tak, skrep. Vysadíš stromy, to je ok. Takže, ty vole, už to asi žere a já nemám. Pakuj hnedku. A už bude mrtvý. Ještě jo. Jeden počítám. Kámen nepotřebuji, skrep. Tady je, tak. Takže toto a potřebuju oštěp. A jedet. Máme tady ingot. A nažrat se, jasné. Klasika. Zákon schválnosti, sotva se pustíš do jídla, přijdou dva hosté něco řešit. Poslal bych je do prdele, počkají. Čas na oběd. Pauza. Dobré. Jdem to tažit. Jo, takhle. Ještě se peče, dobře. Nemám sekeru, potom tak to vysekaj. Co chceš vysekat? Však ty stromy. Jo, to jo. Ještě sežeru jednu rybku. Ještě si musím udělat nový oštěv jeden. By to chtělo taky... Stáhnout plachtu, že?
Dva. A to nem. Tři. Lepší kopí. Žralok je minus? Mhm. Super. Ne, nechce se mi to řadit, takže bordel bedna. A já fičím. Juuu. Jdu to vymlátit, vytěžíme, ostrov splanírujeme a... A kteří přeju všem, co momentálně žvejkají, tak dobrou chuť. A kitky, kitky. A asi... Labo asi na kitky máme toho dost. Skor koper, železo by som bral hlavně. V případě ten skreb, lebo ten nám dochádza. To bude chtět za chvíli zabít zase žraloka, že tam bude brzo otravovat. A hele. Melouny. Ale, to jsem si bral kytku, to jsem nechtěl. A není tu bohový čo jako na tomto ostrově? Není. Dva stromy a to je všechno? Ale aj tu ve vode, že nič moc, jakože. Henu toho minulého bylo dost věcí. Tam jsem si zgustnul. Jako ploutve by to chtělo, no. Tak si vytvor, mali by být na to věci. Předpokládám, že je to citelný rozdíl v plavání. Na rychlosti. Ale ne. Ne? Skor ta ona, kyslíková ona. Ale písek tu je nějaký, tak ti poberu písek. Tak železo ještě. A vidím, kopr. Jaký plaváček tady u mě? Jo. Jo. Vidím, berš chalubovce. No, nic tu není, co? Okrem kamenou. Trochu škrapu. Beru, co potkám. Kamen teda moc ne, ale taky bych mohl. A ty nemusíš už, ty máme dost. Ty jich možno tak naskrepovány na ty trešky uby. No. Třeba. Tak jo, tady něco někde bokem? Ne, té hlubiny nic. Uvěřím, že nič to není, toto není ten ostrov správný. To byl ten minulý, byl fajn. A kdyby jsme to těžili všichni tři, tak... Tam to bylo Habakuk. Dobre, to je asi vsio. Tu už nič není. To som zabral 3 kopre a 5 železných ingotov. No, mám 2 kopry a 4 písky. Aha, brusy. A je, Xindl už je tam zas. Nej, tady ještě někde na boku něco? Koukal jsem, nej tam už nič. U té hlubiny, ne. Tak valím zpátky. Tak nás to vede, doufám, že nenarazíme zadkom do toho. Gabunga z ostrova. Je to uvr, co? Nějaký kytky, kam s kytkama? Hoď to do trash bedny, na to jsou na semínka i na kytky přímo bedny. A já už ho vidím, ksichta. Tuto berko. Alebo daj to tam, já to potom poupratujem. What the hell? To co je? My si pěstujeme vlastní stromy. Do sídu? Nie. Tu je. Tu je na to bedna vedla oného. Tuto, berko. Sem. Oni mi odzvedli kotvy. A čo, ešte si chcel niečo?
Ne. Tu. Počkej, kam to zase cpeš? Boha, zase mám plný inventár. Boha. A to, to, to. Skytka. Sem. Kamene nemám, skrep. To bychom mali. Trash cube. Jo, ty to spíš k té trash cube je, jo? Mhm. Myslím, že z toho něco smeltuješ. Počkej, co tak to je? Tak to do potřebovat. No to jo, ale... než budeš... skrepovat tady věci. Dřevo... Aha, dřevo to není žádné. A, okej. Okay. Já jsem ho zebral, ale čo... Hej, tam jsem ten brk dokončoval. Plast, skrep... kámen. Zbohem ostrove. Otcem liste. A vidím něco na levo boku, budeme zastavovat za chvíli. Kde? Na levo, vepředu, vidíš? Tam je baráček. Jednorázový. No vlezeš tam, on se potopí, hen ten hebl. Vidím. No, napravo má berko 4 sudy. Vrchní lovič. Potom sem dávaj one. Iron Ori a tuto je vedľa tej trešky. Jo, tam jsem to hodil. Žraut. Cípl asi ne, co? Musím tam doplavat. Ne, to zastavíme vedle toho. Žraloka zabijeme a... Tak počkaj, musíme změnit směr tam. Trošku jo. Krát tady má zase bedínky. A já na ně nedohodím. Fakt, že ne. I berko, on tě sežere. Tak schválně, stihne to berko nebo ne? Plav. Utěkaj, utěkaj. Stihl. Ale typu, že životy má 0-0 minus nic. Tak. Nahoře je bedna. Si jen nemusel dávat. Jaj, počkej, voda. No jo, já to zaberem. Nic moc. Drevo a stone. A scrap tam bylo. Jo, aspoň něco. Tak, fičíme dál. Nasměrujem to tam, kde jsme byli předtím. A už se blížíme k tomu. Už iba z 800 metrů k tomu. Pomaly, ale jistě. To bude ubodaté čulo. 3 sudy vlevo. 4. napravo. Taká škoda. Se tam nedohodí. No, ne. No, kaplot. Dobre, asi jdem vyházet inventár. Já tě vidím, ale...
svině drzá. Potřebuje to čistou vodu, no. Tak. To člověk jde pro sudy a vy byste mu uplavali. Neřekneš. Kde jsi? Musíš říct, že jdeš pro sudy. V pohodě, už se mi vyzvat. Tak si máš sundat kotvu. Dík, však umírám. Dík, tě nehlídáme. Jdeš pro suda, nestíháš, tak křičíš, hodí se kotva. Je maličkost. Tak. Brambora toto. Dáme upíct. Což vejknem. Plaváček tam je. Lupežník, obecná. Kámen. Došlo. Já jsme tak mi už vždycky uteče ze šípem a... Žralon. Tak. To potom, keď pojedeme tam, zeberte si onu. Máte to fresh headlightu. Kam, na ten ostrov nebo? Dalšiu onu. Koordinát. Už tam som tam nadstavil. 400 metrov to je od nás. Mhm. Dobře. Plast. A víš co, dej to sem. Jdu to tady. Jo, on už to někdo rozšířil až takhle. Jeden plast mi chybí. Aj. Je tady někde naokolo? Ne. Tam je plastů a plastů. Perfekto. Aktuálně asi nemusím už rozšiřovat.
zatím, co se týče do šířky varu. Ještě tady udělám 3 sběrače a... No. Tohle si vezmu. Pro vás. Už to je vidět. Scrap. Pokud to už nemáme tvá, a ne, na jedený. Listy, pleno. Jeden, tak. Toto sem. Tři. Chci to sekeru. Dva. Tři, hotovo. Tak. Ostrov na pravo boku. Já vím. To je další. Další ta část příběhu. Mhm. A. Tak. Připravte si kopie na toto, vám radím. Mám dvě. Jedno před rozbitím kopii. A asi druhý to použitelný. Tak. Dřevo. Tady si v tomhle. Tady máš toto, dřevanec. Počkej, ve skrepu je nějaký headlight, nebo? Ano, to si tam zaberte. Jako nevím, vole, kdo hovorí, že tam nevidí furt, já tam vidím. Scrap. Jsem... Nevidím tam headlighty, já mám ve skrepu jenom scrap. Trash bedna, tam je. Jo, trash bedna, okej. Okay. Tuto je. Ještě tuto, prejdem s vámi tuto onu. A pokračování jindy. Ne, jo, však můžeme ještě hrát, když chceš, len... Jo. Pojdem se najist. Takže hážu kotvu. No, ještě si mohl líst, kludne. Okej. Okay. Headlightu tu vidím, jak se to nasazuje. S tabulátorom. Dále. Dole, čo máš také věci. Pod inventárom. Oblečení tam máš, označené. Ne. Musíš. Ne. Já mám na tabulátoru stavění. Inventář si dej to. Inventár. No. A vidíš, no, že, jak tam máš ty... Jo, toto. Jasné, dobré. Tak to je toto. Aha. A zapíná, rozsvěcuje se nějak, nebo to svítí non-stop? Už to svítí non-stop. Ale tam vnútri to budete potřebovat, alebo tam je to majokl kot. Aha, tak to já tím sundám. Ať se tomu nevyžírá baterka. Takže kotvičku už máte, jo? Už jste tam šli. Já už jsem tu, no. OK. Tak jo. Dřevo pryč. Listy pryč. Plasty. Kámen. A fičím tam teda. Bude toho dost. To jsem měl najezd ještě do prčic. To jsem nikdy neskoušel nás, tady to byl jist. Tak Sindle jeden. Ajajaj, žvanec.
Dámy a pánové, tady video aktuálně pro dnešek zapíchneme. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.